Ahoj, zdravíme vás z RIA, tentokrát z tréninkového bazénu, který jsme našli dneska odpoledne. A jak můžete vidět za náma, je to úplně regulární 50metrová desetidráha a hnedka vedle je i další, takže jsme to využili. No a jelikož je tady dostatek chlapčíků, tak jsem se přidal na trénink kolkama i já a dali jsme si takový hezký vyplavání po včerejším závodě. Milko, pověz taky něco ke včerejšímu. Já bych vám chtěla poděkovat všem za zprávy, které mi přišly poradně špička, protože mi dali jednu bezpečnost, kterou chtěla zopakovat a zopakovat do finále. Ten čas je pěkný, děkuji všem za zprávy a doufám, že nám to pomůže dál. Tak teda ještě jednou zdravíme z RIA a děkujeme všem sponzorům, podporovatelům, přátelům, všem možným rodinám, rodičům a dobrým lidem z Kontaktové a samozřejmě všem sportovcům, že se to. Mějte se krásně a zase někdy. Ahoj!